Aha, z nějakého důvodu se otáčím na druhou stranu, než bych chtěl. Aha, protože no, ještě funguje jenom jeden motor, tak se budeš otáčet do kolečka, jo? Tak to je dobrý. Tady je virusu. No, tam nevidím. Tak to je kvalitka, ty vole, fakt. Já se budu točit do kolečka. Au, po mně něco střílí? To je taková sranda už i tamhle. No, tamhle i tamhle. Oh. Tak prej se s jedním motorem nedá slít, to jsem právě zjistil.